Ještě než si pustíme video a nechceš, aby ti uteklo žádný zajímavý video, přihlaš se k odběru a hlavně taky nezapomeň na zvoneček, který ti bude informovat o novinkách. Zdraví vás, Jarda Obrlík, vítejte u dalšího Ásku v novém roce. A jdeme na první otázku. Přeji ti úžasného Silvestra, krásný nový rok, plný super zážitků, lásky a pohody. Ježiši Maria, moc krát vám děkuju, tohle je fakt nádherný. Jak se říká, řemě to až normálně tady u srdíčka. Děkuju. Máme tady další otázku. Ahoj, pokud máš 2 minutky, mohl bys dát, ne, nemůžu dát like. A pod tím mám úplně tu stejnou otázku, opět nemůžu dát like. Ten, kdo to psal, jestli seš to ty a přišlo hloupost, nebudu to ani číst, nezajímá mě to. Ahoj, ráda bych tě pozvala na stránku. Jo, to bude znít zajímavě. Zaměřenou na líčení a make-up. To potřebuju. To samozřejmě. Budu ráda, když bla bla bla. Já taky budu rád, ale prostě já se omlouvám, ale já fakt make-up jako nepotřebuju. Tohle by možná zajímalo Jarku, ale ne mě. Novoroční sex. Jaký máš na to názor? Asi takhle. Manželé se domluví, že vždycky budou souložit jenom v den, kdy je tam R. Jo? Takže úterý, středa, čtvrtek, samozřejmě jdou do toho. Najednou pátek, sobota, samozřejmě nic, neděle, nic. No a je pondělí a manžel jde teda za manželkou, vlítne na to a ona říká, co blázníš? No dneska je pondělí, takže asi takový názor mám. Další otázka. Screenshot tvého ásku, prosím. Dobře, udělám, pošlu. Nejoblíbenější lidi. No mám docela hodně, ale rozhodně nebudu jmenovat a vysvětlím zároveň i proč. Protože kdybych jmenoval všechny oblíbený svoje lidi a na někoho bych zapomněl, tak bych se mohl dotknout. Takže radši nebudu jmenovat, ale mám. Kolik máš followerů? Cca jdeš přes 1000. Přidej fotku, na který jsi šťastný, ale nevypadáš tak, nebo na které se cítíš smutně a vypadáš šťastně. No, super, jsem šťastný, smutný, prostě asi takhle, jo? Jaké zvířátko bys rád nebo ráda měla v budoucnu? Žádný, já zvířátko mám, je to pejsek, jmenuje se Candy a za nic na světě bych ho nevyměnil. Můžeš mít názor na člověka, kterého neznáš? Samozřejmě, můžu mít názor na toho člověka, kterého neznám, ale rozhodně prostě nebudu si ho, jak se říká, někam šuflíkovat, protože do té doby, dokud toho člověka nepoznám, tak vlastně nevím, s kým se bavím, nebo co to je. Není to tak dlouho, co se mi teďka stalo, že jsem poznal jednoho člověka, bavili jsme se třeba spolu v obchodě, tam se choval úplně jinak a když jsem ho teďka poznal i jakoby z jiné stránky, tak ten člověk se chová úplně jinak. V tom obchodě byl prostě úplně super, jo, a tak dál. Prostě kdybych dal na první dojem, tak si řeknu, jo, je to perfektní prostě člověk. No a pak se ukázalo, že je úplně trochu odlišnej a tak dál, takže asi takhle. Kdy jedete na lyžák? Nejedu, tenhle rok rozhodně ne. Kdo z té rodiny je ti nejbližší a proč? Tak když to takhle budu brát, kdo je z mý rodiny
nejbližší, tak je to sestřenice z Kroměříže, nevím, jestli se díváš, tak ahoj. Protože ona je takzvaně jakoby černá ovce rodiny, já jsem taky černá ovce rodiny, tak proto si asi dobře rozumíme, máme si spolu o čem povídat, takže prostě paráda. Stalo se vám někdy, že jste se do někoho zamilovali? Já tohleto fakt nebudu řešit, protože mě to nebaví tohleto za prvý číst a řešit tady prostě. Já nejsem nějaká seznamka, nebo nejsem prostě člověk ohledně toho, který by tady řešil jako hele, jak mám zbalit holku a to prostě, sorry, ale fakt nebudu. Ty někoho máš samozřejmě, svýho pejska. Tvůj nejlepší kamarád. Ano, samozřejmě mám svýho nejlepšího kamaráda, nebudu ho jmenovat, protože ten kamarád to moc dobře ví. Prakticky bych šel a dal za něj ruku do ohně, on to stejný a prostě o tom to je. Jsme opravdu kamarádi, který drží, jak se říká, za jeden pro vás a vím, že na 100% se vždycky můžu na něj spolehnout, což je prostě perfektní. Fakty o České republice. Tak sorry, s tímhletím jsem teda fakt jako nepočítal, že až takhle by to došlo, ale samozřejmě je to dobrý nápad, takže můžu jít a udělat třeba fakty o České republice. Díky. Co ses v životě naučila? Co ses v životě naučila? Sorry, ale já jsem opravdu kluk, takže já jsem se nenaučila nic. To jestli odpoví nebo řekne potom Jarka, tak dobrý, ale jako já fakt na tohle nebudu odpovídat. Skořice nebo vanilka? Ajajaj, je to tak 50 na 50, ale není, protože u mě spíš převládá jakoby ta vanilka, takže ta vanilka by byla tak na těch 70% a skořice cca tak na těch 30%. Od kolika let se maluješ? Cože? Halo lidi, já fakt přemýšlím chvilkama nad tím, jestli jste opravdu jakoby zdraví, jo? Fotku očí, mně se nechce fotit, hele. Co, dobrý věď, no, spokojená. Teda doufám, že je to holka. Aký jsi mal děň, výborný. Je po Silvestru, takže jsem úplně v pohodě. Vůbec jsem neslavil, protože alkohol tekl proudem, takže fakt super. Jaký je rozdíl mezi tím být naživu a skutečně žít? Na tohle už jsem jednou odpovídal, takže sorry, ale nebudu stále na to odpovídat. To je nejoblíbenější písnička. To už jsem taky říkal. Zajímavá otázka. Jasně, jak se jmenuješ na Facebooku? Úplně stejně. Je tam akorát napsáno YouTube Jaroslav Obrlík, ale jako, že bych se jmenoval třeba Květoslav Zahrádka, to se opravdu nemenu. No. Takže pro dnešek ohledně ásků máme konec. Doufám, že tohleto video se vám líbilo. No a zase někdy příště u nějakého ásku asi naschle. Takže jak víte, závěrem, jako vždy, nezapomeňte mě sledovat i na ostatních sociálních sítích. Promiňte, já už si z toho fakt dělám srandu, ale myslím to vážně, protože na tom Facebooku se dozvíte asi úplně nejvíc těchto věcí, takže proto vám to stále budu říkat a připomínat. Děkuju všem novým odběratelům, udělali jste mi ohromnou radost a hlavně bez vás bych tady nebyl. Takže se mějte suprově a zase příště. Čau.